Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a vedle mě sedí profesionální modelka Karolina Bubelová. Pro ty z vás, kteří ji neznáte, tak já tady Karolinu poprosím, aby vám o sobě něco řekla, jak dlouho se věnuje modelingu, nějaké úspěchy, no prostě ať se vám představí. Ahoj, jmenuji se Karolina Bubelová, přijela jsem z Holešova, což je takové menší město na Moravě. Věnuji se modelingu už 6. rokem. Dělala jsem ho jak ve Zlínském kraji, tak jsem absolvovala různé soutěže Miss, přehlídky, reklamní kampaně, focení a strašně mi to baví a jsem ráda, že tady můžu být. Jinak co se týká dnešního focení, tak my dneska budeme fotit hlavně na projekt Viper a Styl Invecto. Styl Invecto, projekt ženské krásy, inteligence v kombinaci s broušenými drahokami z celého světa. Takže když se vezme broušený drahokam, vezme se tenhle drahokam, prostě pěkná ženská, spojí se to dohromady, tak vznikne umělecké dílo Invecto. Já bych se tady Karolíně zeptal, co se jí na tom mém projektu Invecto líbí nejvíc, nebo co jí nejvíc oslovilo? Je to strašně jedinečné, je to originální a je to něco nového. Jelikož to tady nikdo nedělá, tak prostě mě strašně lákalo to zkusit a myslím si, že to dopadne dobře a doufám v to. A jinak, co se ještě týká tady Karolíny, tak Karolina, ona má i hodně pěkný vlasy a my budeme dělat i nějaký portréty, protože tady Karolina vypadá hodně dobře a má takový úplně wow oči. Takže už se na dnešní focení moc těším a chtěl jsem ti moc poděkovat, že se za mnou vůbec do Bruntálu přijela. Já taky děkuji, já jsem ráda. Lidi, tak se zatím mějte a další video uvidíte po focení. Čus!